Tak, hroby a neb tajemství hřbitovů. Zrušen za tragických okolností. A mívale, tak už to víte. Já vás celou noc hledám. Vy jeden blázne, pojďte. Půjdeme. Dáte si oříšek? Děkuji, nechci. Pom, pom, porom, pom, pom, porom, pom, pom, porom, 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 pom, porom. Tak to byla reportáž z Olšanského hřbitova v Praze. Ale i když nám jeden pořad zrušili, téma hrobů ještě zdaleka neopouštíme. Naše pozvání na maják přijal odborník a specialista na hřbitovy profesor Richard Schleppner. Abych vám trochu pana profesora přiblížil, přečtu několik čísel. Richard Schleppner se narodil 25.6.1928 a ano, zemřel, vážení, 7.12.1971. Ano, tento muž je neboštík. A kromě toho teď čeká za dveřmi vousku. Tak pane profesore, můžete vstoupit? No tak tam nestůjte v té tmě, pane Schleppnere, a pojďte dál. Dobrý večer, pane Schleppnere. Posaďte se u nás. Krev? To je nesmysl. Vždyť já tady v pátek vytíral. Tak, a knihovna je v troskách. Tak takhle se teda profesor nechová, pane Schleppnere. Kdo si myslíte, že jste Schleppner? Pane Schleppnere, co to děláte? Pane Schleppnere. Tak. No co pak jsem mohl tušit, Jáchyme, že je pan Schleppner upír? Upír, který se zahryzává do bělostných labutích šíjí a sytí se krví mladých panen. Jsem snad já pana mývale? A ty jeho oči, hrůza. Ale to, jak jste do něj vrazil ten štětec, to nemělo chybu. Já za to nemůžu. On se na mě hnal, tak jsem před sebe napřáhl to první, co jsem měl po ruce. A proč jste ho vlastně vyhodil z okna, mývale? No, tak nějak mě to napadlo. Víte, on je odliv, takže by ho ty vlny mohly dostat co nejdál od nás.